po dlouhé době se vám hlásí adminka Single z blogu World The Sims a vážně po hodně dlouhé době, když to budu. Už nějakou dobu jsem natáčela, která se týká videoodpovědí, nenapsala žádný komiks, nebyla jsem online, prostě nebyla jsem vůbec aktivní. A tak se vám po dlouhé době hlásím, protože bych vám chtěla říct některé věci, které bych chtěla udělat na blogu. A jich docela hodně, protože jsem vlastně už nějakou dobu na tom nebyla. A jich teda dost. Takže rozhodně se bude týkat blogu. Teda doufám, jestli nevím, čeho nemyslím týkat. Teda jde si ještě, ale teďka to bylo o tom blogu, ale vlastně nemyslím. To je jedno. Prostě bude se to týkat blogu a The Sims. Všechno kolem. Takže jako první teda o tom blogu. Takže budu zase aktivní, budu zase přidat komiksy, budu natáčet možná video vidí, k tomu se ještě dostaneme. Za prvé teda bych chtěla říct ohledně toho blogu, takže že budu aktivní, budu se snažit být aktivní. Ne, vážně, budu se snažit být aktivní. Už mám nafoceno na komiks Only Hope. To už je pokrok, protože já jsem se k tomu snažila už nějakou dobu. Snažila jsem se k tomu jaksi popohnat sebe, abych to už konečně udělala a mám to za sebou, takže stačí už jenom napsat. Za druhé teda ohledně komiksu. Mám v tom jaksi trochu teďka zmatek a mám teďka v tom zmatek a některé komiksy už jsem chtěla prostě smazat nebo pozastavit. Takže to chci teďka udělat. Takže jako první teda Only Hope, v tom hodlám pokračovat, mám napsaný teda 17. díl. Nafocený mám na 18, to dopíšu, takže v tomhle budu vlastně pokračovat a dokončit ho. Comics Street, ten mám teda teďka pozastavený, nevím jestli ho nějak jak si rozjedu, protože mi to přijde docela jako o ničem, já nevím. Takže myslím, že tento komiks ještě nechám pozastavený a pak se rozhodnu a dám samozřejmě vědět, co s tím bude. Další je Never Say Never, ten už jako, opravdu taky mi to přijde docela o ničem, ale jako já fakt nevím, co s ním. Nechám ho teda pozastavený a stejně jako už teď vidím, jestli ho teda nechám pozastavený nebo ho zrušíme nebo nebudu pokračovat. Další je Time Paradox. Teda fakt nevím, jestli nebudu pokračovat, tak mě většina mých komiksů přijde totálně o ničem, já nevím. Nevím, jestli to je mnou, jestli nějaký pocit, nebo je to fakt realita, což asi to bude realita. No nic, takže Time Paradox asi teda dám pozastavený, protože teďka nehodlám mě teďka pokračovat. Teda zatím, že mám nevědět. Necháme teda pozastavení a pak se uvidíme, jestli to zrušíme, necháme, nebo necháme pozastavený, anebo pokračovat. Další komiks Forever Alone, ten většině se teda líbila, což jsem ráda. Ten teda nemám pozastavený, jakože nepíšu, ale nechci ho nějak jakože zrušit nebo tak. Takže Forever Alone zatím nechám, jakože ho píšu. Yes Please, to byl vlastně takový ten první komiks, který jsem chtěla udělat v The Sims 3, takže to bylo takový na rychlovku udělaný, o ničem. Ten asi nechám pozastavený, teda vlastně dám to jako pozastavený. Le Pouvoir de la Magie. Omlouvám se, to blbě, já francouzštinu neovládám, možná ho budu ovládat, nevím, ale ten krásný francouzský název, co znamená překladu kouzla. Je to vlastně první jakože takový ten komiks, který jsem dělala v Fantasy a tak. Takže ten rozhodně nechám, to mě i bavilo dělat a vám se taky líbil, co jsem teda děkuju, jsem ráda. Takže ho nechám a Comics Game nechám stejně, protože mě taky baví, je to takový to drama podobně, takže mě taky baví. Takže k komiksu to bylo asi všechno takže víme, které necháme pozastavené, které zrušíme. Což mám pár kandidátů, který zruším, vážně. Zruším asi, pravděpodobně Street, potom Never Say Never, Time Paradox. Možná i Yes Please, vážně nevím. Jinak teda ostatně nechám budu pozastavené, nebo budu pokračovat. Jako další jsem říkala video odpovědí, že se k ním teda dostanu ještě, takže teďka dáme třetí téma video odpovědí. Mě to docela bavilo natáčet, byla jsem ráda, když jsem viděla, jaký byl zájem, jakože myslím se otázky. Někdy to bylo vážně, už bylo dost, takže jsem musela většinou pozastavit ještě před daným termínem, do kterého měly být poslány ty otázky, do kterého termínu jsem nepsat, tak jsem ještě nějakých, možná i den předtím jsem musela uzavřít, protože bylo vážně hodně, to jsem byla ráda. Já jsem na to tak přemýšlela a bavilo mě v tom pokračovat, těch odpovědích. Pokud tedy máte ještě nějaké otázky, které nepadly.
A asi v tom teda pravděpodobně budu pokračovat, já ještě počkám na váš názor, jestli byste teda chtěli ty video odpovědi. Počkám teda na váš názor s těma video odpovědi a uvidíme. Takže to by bylo asi teda všechno, co jsem chtěla říct. Myslím, že většinou věcí, co jsem chtěla vám napsat teda nebo říct, jsem řekla. Pokud vás samozřejmě něco zajímalo, tak jsem chtěla do komentářů, já vám ráda odpovím. A byla bych taky ráda za váš názor, jak teda byste chtěli, aby to bylo, teda třeba jaké komiksy byste rádi četli dál, které byste teda chtěli číst dál, abych v nich pokračovala, nebo které mám smazat a takhle. Potom k těm odpovědím, jestli chcete, abych teda v nich pokračovala, nebo ne. A prostě, jestli vás něco zajímá, jestli máte nějakou otázku, vím, že jsem nějakou dobu na tom blogu nebyla, tak jestli byste, já už si vážně nepamatuju, jestli jsem dělala nějaké soutěže, myslím, to vím. A nebo ještě potom nějaké ty poznávačky a tak, vážně tak vůbec nevím, co jsem dělala takhle. Že pokud máte nějaké otázky, tak se ptejte do komentářů, já vám na to odpovím, jestli v tom třeba budu pokračovat, jestli se něco zrušilo, nebo jestli v tom nechce pokračovat a podobně. Se zeptejte a pak vaše názory na video odpovědi, komiksy a různé věci, co se týče blogu. A asi moc. Tak to je všechno, děkuju teda, jsem ráda, že jste rádi, že jsem zpátky na blogu, teda podle komentářů jsem četla podobně. Budu ráda, když budete chodit na tento blog stejně jako jste chodili předtím, že se budete číst moje komiksy a podobně. Budu ráda za vaši návštěvnost, když se znovu přijdete. Budu ráda. Tak se mějte. Čau!